Vzácný pane, přišli jsme vám s velkým ostychem říct, co jsme si netroufali vyslovit dřív. Dostal jste do vínku mnoho darů. Rychlost, postřeh, periferijní vidění, silné a nezdolné zdraví, velké srdce a obrovský talent pro hru. Ne tu malichernou, nezávaznou, povrchní. Pro hru jako rodnou mladší sestru života. Člověk si hrál odedávna, možná ještě dřív, než začal mluvit, tančit a zpívat. Hra byla odrazem lidské touhy po radosti, po přemožení bolesti a nesnází. I vy jste měl v životě mnohé těžkosti, ale asi jste znal to, co znají a vyznávají slavní jockeyové. Přes překážku musíš nejdřív přehodit své srdce. Své velké sportovní srdce jste ve své hře vždycky prosadil a tloukol silně a vzdorovitě pod nádherným slavistickým drezem. Slavie nebyla a nechtěla nikdy být spolkem šikovně pobíhajících maníků, kteří malou část života věnují fotbalu a velikou část úsilí o vlastní slávu a peníze. Slavie toužila a v nejlepších letech chtěla dostát svému jménu. Slavie. My jsme teď v nouzi. Nejde nám to. Před námi jsou překážky zdánlivě těžko překonatelné. Zkusíme srdce, jako vy. Pokusíme se napřed přehodit všech 11 srdcí, co příště nastoupí, a přeskočit. Držte nám palce. Držte nad námi ruku. Nohu. Je celá jedno, jestli pravou nebo levou. Obě jste ovládal mistrovsky. Děkujeme vám, šťastný pane Bicane. Děkujeme Pepi.